Čau, tady je toustovač, protože jsem si ho koupil úplně trapně. A tady a já mám tady sliz, protože jsem si koupil úplně skvěle. Jdem to otestovat dneska. Slíbili jsme vám video, je tady. Jdem si dát třubky, jdem si udělat toasty, jdem si dát džus, koukneme na sliz. A ještě než to začne, Tome, musíme všem říct, aby se nezapomněli podívat na první díl, a to je, kde poslepu v obchodě tyhle ty věci vlastně vůbec vybíráme. Takže vám video tady někde. Dududududum. A na ně klikněte a podívejte se a pak se vraťte zpátky. Au, okay. Yeah, intro. Já dám věci na stranu. Ty chceš začít? Co? Chceš začít chlubit nějakou svoji věci? To budem chlubit, vy víte, co jsme si pořídili. Spíš jako, to nějak budem dělat tak jako dohromady postupně. Tak jak chceš. Leo tady čeká dneska ještě čištění zubů. Tak, já se tady s dovolením naleju svůj nejdražší džus, co jsem si v životě koupil. Super. Tak, já jsem dobrý. Je dobrý. Jo, hořkej. Ne, pomarančuj. Je to rauch, je dobrý. Jasně. Pomarančový džus. Je dobrý, jo. Takže tak. Leo. Tak jo. Takže Tome. Já tě tady teďka pověřuju za prvotřídního fanouška Frozen. Čichy. Tak a já divákům musím říct jednu věc. Za prvý, v životě jsem se nekoupila křupky za 200 korun. A za druhý, já jsem ten člověk, který si dává mlíko jako první do té misky, jo? A je to naprosto normální. To je nějaký jako joke, jako pizza s ananasem. Ano. OK. Moje mlíko jde do misky jako první. Tak. Já takový věci nejím. Mě hrozně vadí. Posláně, kdo jste tým Lea, kdo si máčí třubky, kdo jste tým Tom, který nemají rádi rozmáčený věci. No ano, já nesnáším rozmáčený věci, proto jde jako první mlíko, pak jenom trošku křupek, který rychle sním. Chápeš? Takže ti dám mlíko, jo? Jo, ale jenom tak jako trochu. Ještě trochu. Stačí, dík. Tak to já nevím, jestli dám. Tohle je proti mému gustu. Tak a hned, jak se tam nasype, se tam musí rychle sníst, než se tady zmáčne. To zní? No počkej. Na, tady máš pytel. Kdyby tohle je snídaní. Tak si je tam sypu úplně pomalu, postupně takhle. Že jo, víš, přesně. Spoko. Ubere tě mlíko a dosypeš si další. Úplně. Hele, určitě to není tak strašný, jak jsem čekal. Já ti tady dám mýho fanouška Frozen. I když vlastně nedám, protože... Ale já si tady krásně pořídila pytel borůvek. Málem to vypadalo na hranolky, ale nakonec zvítězily borůvky. Takže normálně bych použil ten nůž, ale jelikož nevím, jak by si ho pak dovezl domů, aby se mi něco nestalo náhodou. Takže nůž dneska testovat nebudem, ale věřím, že je dobrý. Tak si tady dám pár borůvek. Daleko! To jsou maxi borůvky. Jsou docela obrovský, to asi jako neuvidíte, mám černý tričko. Ale když to tady takhle jako porovnám, to jsou mega borůvky. Samozřejmě umí si dát jen tak zmrzlý borůvky bez ničeho. To je taky umění. A to je na mě jahek. Pěkně fialový. Pěkně. Tak já si tady začnu připravovat tohle to absolutně neuvěřitelnou věc, proč nevím, proč jsem si ji pořídil, ale já začne teda sližovat. Jo. A dáme a pánové, máme tady super oozy fun. Opěkač do kanapek. Hasnala tu utmu tu tato. Vidí se mi ta značka Hausmeister. Hele. Co děláš? Ty jo. Hezky, takže ani
zbytek tam není málo, koukám. Tohle je prostě vás uzíchán. Tak ten je pak hnusný. Tohle je totiž jiggly slime, ano. To je takový ten ze záchodu, jak jsme kupovali. Aha. Jiggly, jiggly, jiggly. Jiggly, jiggly, jiggly. Jiggly, jiggly, jiggly. To je takový ten water slime. Jo, jo. Teda se dá pěkně natahovat. Aha, on se spíš trhá, jo. Ale budu potřebovat prodlužku. Tak já tady zatím udělám crazy cool slime review, takže za prvý máme mega cool, skoro dobře natahovací sliz. Aha, no, skoro dobře, říkám, protože se trhá. Co se mi na něm líbí je, že když ho roztrhnete a dáte ho dohromady, tak docela rychle se spojí. Což je fajn, protože některý slizy doraměj. Takže to je fajn. Špitky jsou všude po mých rukách, jako všude, kromě toho slizu. Což se dá čekat, protože jakože je to water slime, jiggly slime, tak ty špitky se s tou vodou moc nespojujou, jo? Ale jinak je fajn, čau brácha. Čau, už máš za sebou tu nudnou přednášku. Jo, dobrý, ne? Krásný, jo? Krásný, paráda, toustováč. Spousta z vás určitě takovou šikovnou mašinku má doma. Ach jo. Takže chytře jsem si koupil. Aspoň uděláš svačinu. No, svačinu teďka, co jsme měli grilovačku. Aha. To je libová sváča. Že jo? Tak. Kůrku, patku, to nikdo nejí. Fuj, nedávej to na ten sliz. No, to nikdo nejí, takže to je v pohodě. Raz, dva, raz, dva. Tak, a teď zase jo. Kdo jste tým, že to jenom takhle zaděláte a takhle schováte? Protože to jsem já. Já tam dávám zpátky takový ten drátek. Prej, holky dělají zpátky drátek a kluci to dělají takhle. Takže to akorát vychází. Jasně, to jsme si ověřili. A my se na to můžeme rovnou pustit. Tady mám krásně sýr, takže tam jdem. Já jsem chrotla, Tome. Já jsem to slyšel. Takže si dám krásný plátek šunčičky. Tady dám krásný plátek šunčičky. Jej. Jej. A pozor. A? Ještě. Kepuč. Na jeden musím dát mojí tajnou myška. Hej, brácho! Tajnou myškovic ingredienci. Dones. Na to nikdy nesmí zapomínat, to je láska mýho života. To prostě musí být ke všemu všude jinak. To nežije. Nežiješ. Jinak nežiješ. A jdem, Hausmeister. Tvoř. Cože? No. Všude, že to nevidíte. Stejká stolu sám. No, ono to zeleně svítí, ale... Nesvítí, ale svítí to i červeně, takže si myslím, že až to přestane svítit červeně a bude to jenom zelený. Tak to jo, tak si jo. Tak to ne, chceš vidět, jak jsem si pořídila parádní věc? To mě máš na to malou misku. Sleduj. Možná fakt malou misku máš, dolítl to až na mě. Nemám to jak komentovat, jako jestli budu jíst tousty ze talíře, kde mám sliz. Já jsem vymyslela básničku na tvoji větu, kterou si řekla před chvilkou. Možná malou misku máš, ale ty to dáš. OK. Možná malou misku máš, ale ty to dáš. Jenom takový můj jako... Oh my god. Jako... Ten můj sliz bude lepší než ten z té blbý plastový. Ale už to nesvítí zeleně. Štičky. Takže máš možná pravdu, že to bude svítit zeleně. Ježiš, já jsem strašně chytrá. No ale tak to jakoby... To už máš hotovo, jo? Jo. Já už tady slyším nějaký přípejkací zvuky. Slyš se to asi dobré, no? Že jo, viď? Ale podle mě to je jenom díky té vařečce samozřejmě. Že jo, ta vařečka je skvělá. Měl jsi si koupit taky, aby si měl do slizových videí, protože já mám teďka super čupr věc do slizových videí, heč. Takhle se určitě tousty nedělají. Já jenom kontroluji. Ale za 4 kg je to docela dobrý. Lepší, mohl jsem si... Bys dělat toustíky doma? No asi, já nevím, no, tak asi teď už jo, lepší, než kdybych si koupil mikrovlnku za dvojku. No, tak mohl si, viď? Já jsem ti v tom nebránila. To už bych měl třetí. Měl si to volné pole působnosti. To jsem měl, no, když jsi mě vzala do elektroniky. Já jsem věděla přesně, co dělám, protože tohle je skvělá věc. A toustovač doufám nemáš. No to samozřejmě nemám. No tak vidíš, můžeš mi poděkovat. O, děkuji. Hele, bliklo to zeleně, já to viděl. Aha. Mh. A, takže, tada. Zvedák, tada. Ten sliz je skvělej.
Takhle a toast. K tomu v toast. A myslím si, že jsme good to go. Tohle samozřejmě teda vypínám. Já mám oslizovaný ruce. No to máš, takže dojdi pro ubrousky. Thank you, vidíte, jaký mám hodný obrášku. Tak jo, no nespal se. Dobrý tam. Za ty 400 se to vyplatilo. Dobrý toast. Za jeden toast dobrý. Stačilo nám jeden toast. Pokojená, jo? Víš o tom, že jíš hrozně na hlas a že toho fudíš. Jo. Sláča dobrá. A myslím si, že se můžeme vydat, vyzkoušet naší poslední věc, kterou jsme chtěli zkusit. Kartáček ani nůž vám teda ukazovat nebudem. Ale máme tady jednu věc, kterou si myslím, že moc dobře víte, kterou jsme ještě nevyzkoušeli. A na to se těším nejvíc. Už jsem to říkal. V tom případě, let's go. Vítejte na zkoušení letadla. Aha. Aha. Tady se nám něco děje. OK. Volal bych. Hele, mňoulína. Mňau. Mňau. Tak jdem na to. Co jsem si to já chytrák vlastně pořídil? Mňau, mňau. Víš si, co říkáš, dizinko? Dizinko? Mňau. Ahoj. Ahoj, dizinko. Mňau. Čau. Tady takhle vzadu. A jo, a to jsou dvě díry. A jedno lítá rovně a druhý dělá kotrmelce. Hezky. Doufám, že se nám to nepovede hodit za plot teda. No doufám, že to hlavně neroztrhnu. Tak. Co fouká. No, kterým směrem? Aha. Se na to mám zautočil. Levou, jo? Úplně mimo. Můžeš to zkontrolovat, jo? Jo, ale jako já si myslím, že tohle by bylo docela dobrý. Zestaň, zestaň. My já a diváci hážem. Skvěle. Máme. Ty, ale to bylo docela chytli přesný. Jsme to chytli. Takovej spodňák, jo. Teďka zkusíme lopingy. Smálně, jestli tak fakt bylo. To jsem nebyla ready. Co to bylo? Cože? Hostej. Dámy páni, letadlo za 100 pade. Takže Tome, já s mým štěstím věřím tomu, že poběžíš na zahradu poprosit sousedy, jestli nám to chtějí vrátit, ale půjdeme. Tak, let's go. Jasně, no. No ale to bylo jenom zkušební, jo? Hoď to před sebe. Číslo dvě před třetice. Sebe a rovně. Před sebe do, rovně. Do třetice. Tak, teď mě nesklam. Jo! Tak podle mě diváci teď měli malý infarkt, jak to letělo přímo do kamery. Cože? Žije. No, ještě pár tréninků a budeš tam dobrá. Nikdy by mě nenapadlo, že si koupíš za pár kaček nějakou věc, která tě bude bavit celý život. Mhm, celý život? Nic si s tím hraješ 5 minut. No, tím to chci říct, mě 23 let. Dobře. Dámy páni,
Tohle to nechápu, jak se absolutně stalo. To bylo plánovaný. Jo. Jako ale hezky přistál. Přistání hezký. Tak já si myslím, že palec nahoru, ne? Já si myslím, že to bylo asi nejlepší, co jsme dneska koupili. To je pravda. Ještě jsme to měli v akci. No. Takže to bude všechno asi z dnešního videa, že? Ano. Mějte se krásně. Vzdušně. Máme štěstí, tak, že to nezapadlo k sousedům. Tak paráda, děkujeme, Leo. A loučím se s vámi tam za kamerou. No a největší šílenec všech dob. Moje noha. tak čus. Peace.